Ale nevím, jestli ti to uklidní. Uklidní, všechno mě uklidní. Ale já mám padák. Ty máš, no tak to mě neuklidní. Tak to jo, Petr je srandista, kámo. Proč tady ne? Jo, proč tady nemá padák? Kde je motor? I just want to move on till I have got to... Ahoj lidi, tady a vítejte u tohohle videa. Dneska jsem se rozhodl zapracovat trošičku na mým strachu. Všichni známe tu hlášku, dobrý den, máme tady uvízlýho youtubera, že ano, parkour mýma očima číslo 8. A vítejte teda u speciálu za 444 444 odběratelů, ano. A jak asi zapracuju na svým strachu z vejšek, co myslíte? No jak jinak, než tak, že se proletím tímhle s tím letadýlkem. Reagoval jsem na pozvání tady Petra, pilota. On mě pozval na akrobatický let a říkám si, sakra, to je blbej nápad, já se bojím vejšek a taky jsem se bál matějský pouti a tak dále. No, ale jeden moudrý člověk mi řekl, že mám jít do všeho, co mě v životě přijde jakoby pod ruku, takže prostě to zkusím a výzvy jsou tady od toho, aby jsme do nich šli samozřejmě, že ano. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, pokud se vám bude líbit to, jak Petr řídí, tak mu dejte určitě like. Teda řídí, pilotuje, že ano. Jo, Sebíku, podrž mi prosím tě kameru. Zamávej divákům, ahoj. Mě budou překážet tyhle tkaničky, že jo, zase. Mám tady úplně nůžky, tak doufám, že těma nůžkama tu tkaničku fiknu. To je ono. První dole, teď ještě jedna. Tak, super. Pocity jsou takový, že jsem hodně pokakanej, asi víc než z té paní z Teplic. Ale věřím tomu, že to zvládneme. Jsme na letišti v Staré Město u Moravské Třebové. Oh yeah. Ach jo. Na sedačku jsi šlape, jo? Normálně. Tak. Tak, jdeme dopředu. A ty jsou tam. Jo. Ty kráso. To jsou kvalitní pásy, tyjo, že jo? Měli by být, no. No, nejsou z Číny. Udrželi 120 kilové chlapy. 120 kilový, to je nítaj, no tak to je pohoda. Tady jsou pedály a já můžu normálně sám řídit, jo. No to není dobrý. A co zvracet si sáček? Nepotřebuju, to zvládnu. Když tak se zvraci za... Za to, jo? Mám si zvracet do kapuce, jo? Takhle to tady vypadá, lidi, jo? Tyho vetko. Kdybychom potřebovali rychle opustit letadlo, jo? No. Nahoru. A kde mám padák? Ty nemáš. Já nemám padák. Tlačítko na teleport. Víš, že tady se hlásí tady z malého letadla a strašně se bojí. Co mám dělat? Co? Já nevím, jestli ti to uklidní. Uklidní, všechno mě uklidní. Ale já mám padák. Ty máš... No tak to mě neuklidní. Tak to jo. Petr je srandista, kámo. Jo, proč tady nemá padák? A ty ho máš na sobě? Jo. Cože? Má padák na sobě dokonce. Tak zavíráme kabinu, ale jdeme na to. Tak jdeme na to, zavírá se. Tak jdeš. O, ježišmarja, to je takhle tady. Co si děláš srandu? Takový zvětšený penis. Ano. Mezi dvama. Vrtule se točí. Je pravda, že sedím dole, tak není nic vidět, a je přede mnou jen vrtule a nebe. Ale vidím křídlo, jedno křídlo, druhý křídlo, kamera, tak křídla pravý, paráda. Jdeme na to, jo? Jdeme na to!
cestě čekal. První věc, co je potřeba udělat, je, že se to musím sundat, protože se neslyším. Takhle zní můj hlas. Největší zážitek v životě. No, takové pohodové polítání to bylo. Pohodový polítáníčko, no. Nejhorší bylo, když to otočil vzhůru nohama a zabrzdil prudce. Já, ty krávo. Vždycky jich zkoukám na ty váleční filmy, jak tam ty stíhačky proti sobě bojujou a tak, a jak ty piloti, říkám, ty, o to bych zvlád, víš co, ale prostě mě se setmělo před očima kolikrát. No, jasně. Jsme dělali takový ty fakt přetížení velký, tak na chvilku prostě černo. Černo. Veškerá čest pilotům, tyjo, fakt že jo, ještě, že musí ještě střílet. Je to, jenom trénink. Trénink, ale hodně tréninku. Ty kráso, lidi, dostaňte mě ven. Zase na sedačku, jo? Jo, na sedačku se tady šlapat může, jo. Jsem rád. Na zemi. Jo! Dobrý, pevný, drží to. Petr se mě zeptal, jako jestli v pohodě, jsem ukázal, že se mi to líbí, tak přitvrdil, no. A nejhorší bylo, že fakt vypnul jakoby motor. Kde je motor? Kde je motor, jsem řekl, what the fuck? Ale jako chápu to, no, musíš si se mnou pohrát, ať mám zážitek se vším všudy. Takhle mi úplně lezla kůže, takhle jsem to cítil, no. Takhle to slejzá prostě z toho člověka. Hele lidi, pokud se vám tenhle speciál líbil, tak mu dejte určitě lajčík. Pokud se vám líbí nová mikina Be Free, tak enjoythemovement.cz. Nejvíc epický zážitek, pokud máte tu možnost, určitě jděte do těchto z těch extrémních věcí. Ale kolikrát mi sakra vypnul ten motor, já jsem, hej, říkám, až teď vypne motor, teď se to hodí a bum, vypnul motor, ne. Tak Sebiku, a já jsem ti něco slíbil, že jo? Super. To je pocit skočit beko po tom lítání. Pozdravujte mamu a čau. Tam byl nápis Do not panic, trust your pilot. To je hezký. A pak pod tím no smoking. Jasně, já tam ve vzduchu zhůru nohama ještě budu kouřit cigáru.